Ahoj, tady je Račníč. Já vás srdečně zdravím. A vítám vás u pořadu Kiš. A dneska se podíváme na naše stíny. Protože jak jednoduché je odvést pozornost od našich stínů, od sama sebe, nevšímat si jich, odvést pozornost. Takže já si tady zamíchám kartičky. Vytáhneme si je a podíváme se na to. Takže tarot pana Rohlíčka a první karta. Trojka mincí. Tak druhá. Trojka kalichů obráceně. Třetí. Páže pentaklů obráceně. To se nám to dneska točí. A čtvrtá. Velekněz v normální pozici. A pak si nakonec vytáhneme ještě jednu kartu z padlých andělů, ale to až na konec. Tak. No a my tady máme trojku mincí. A ta nám říká, na co poukazujeme. Tak já se na ní naladím. No, zajímavé je, že v tomto kontextu tam vnímám to, že poukazujeme na to, co druhý skutečně dělá. Čemu věnuje svůj čas. A děláme to způsobem. Proč zalíváš ty kytky? Jo, proč to asi dělá? Proč asi zalívá ty kytky? Když to teď stáhneme tady k panu Rohlíčkovi. Ale mohlo by to být cokoliv jiného. Proč vůbec stříhá vlasy? Proč vůbec dělá tuhle práci? Proč dělá pekaře? A ještě tam cítím, když neumí píct. Cítíte to? To je to, na co poukazujeme. Proč někdo něco dělá? A ještě v tom smyslu, že se tím snaží živit. Jako proč zrovna tenhle ten dělá to, co dělá a ještě za peníze. Jako to už je troufalost. To už je troufalost, že se snad tímhle chce živit. Tak a teď si řekněte upřímně, kde jste si to pomysleli. Já myslím, že to nebude určitě tak dlouho. Něco vám proběhlo hlavou. Vy jste si řekli, no tenhle ten člověk, proč dělá to, co dělá a proč ještě si za to říká jako ty peníze. To by měl dělat jako charitu. Ještě by možná za to měl platit, že to dělá. Hustý, co? Od čeho odvádíme pozornost, to nám říká trojka kalichů obráceně. A já musím zkonstatovat, že teď je opravdu silná vlna. Až mě to tady jako takhle. A přijde mi, že to souvisí jako s nějakým podvědomím, jo? Že to není, že vědomě. Ale je prostě silná vlna, jako uvolňování jakýchsi frustrací a teď to skutečně jako běží a přijde mi, že to běží internetem jako jo. A běží to i tím venkovním světem, že to je nějaká vlna, jo, cítím to tak a týká se to potlačené radosti toho, že si nepřipustíme, že potřebujeme v životě mít nějakou radost. Možná, že si to připustíme, ale na tak kratičký okamžik, že to nezaregistrujeme. A vlastně my se jdeme mstít. My se jdeme mstít za to, že my nežijeme radost. Jako když teda já nemůžu dělat, co mě baví, tak teda ani ty nebudeš dělat, co tě baví. Hustý.
Dokdy toho máme nechat, nám ukazuje páže pentakulů. Obráceně. To je skutečně jako časový limit. Je tu nějaká událost, nějaký horizont a do té doby toho máme nechat. Protože pak už si říkáme o malér. A pak už se nám ze zhora budou smát a budou dělat kiš-kiš. Proto se ten pořad jmenuje kiš-kiš. Dokdy toho máme nechat? No, chtělo by se mi říct hned, jako jo. Páže mincí za obvyklých okolností se potřebuje něco naučit. Není líný, ale potřebuje jako pozorovat, jo, věci, jak se dělají. Ale my máme to páže pentaklu obráceně. A tady mi něco říká, že toho mám skutečně nechat hned, protože nemám odvahu jít i hned dělat něco, co ještě neumím. A vlastně jsem si vytvořil docela dost hustý alibi na to, proč nemůžu být šťastný, proč nemůžu dělat to, co mě baví, protože to neumím, protože mi chybí vzdělání, protože tohle. A pak se zlobím na někoho, kdo dělá něco, co to ještě neumí. Možná je to takový hatla patla. Možná to pokus omyl. Prostě ale má odvahu jít, začít to dělat a zlepšovat se v průběhu na očích lidem. Což mi docela říká, že je slušná pokora ve výsledku. Ten člověk je docela dost pokorný, jde dělat něco, co sice neumí, ale jde se to naučit a ještě to dává jakoby před zraky lidí. Vlastně se doznává k tomu, že to neumí, ale také přiznává touhu se to naučit. No a já pod touhle kartou vlastně mám okamžitě přestát tohleto posuzovat, dokdy i hned, nebo alespoň pokud nejsem schopný teď a tady jít, začít dělat něco úplně, co neumím, něco novýho, pokud nejsem schopný to udělat, tak nemám právo toho druhýho jako kritizovat. Něco si na něj projektovat, řekněme to takhle. Čemu se směje náš záškodník? No, máme tady velekněze. My jsme si to duchovně určitě ošetřili, přátelé. Duchovní velekněz vlastně a říká, já jsem ten, který to dokáže posoudit. Ještě jsem se pasoval do toho, kdo dokáže posoudit, jestli tohle je správně, špatně, jak. Já jsem morální duchovní autorita, která je schopna, takže ještě z pozice autority se k tomu stavím. To znamená, tohle to je výklad, jak šitej pro ty, kteří se dostali do nějaký úrovně, jako, nevím, třeba, radžiš, jsem nejlepší kartář, ostatní neumějí vykládat karty, nebo co takovýho, jo. Jsem nejlepší pekař a nikdo neumí upíct tak housky dobře jako já, a tenhle hatla patla tady prodává housky nedopečený, pokmínovaný tak mizerně. Takhle jsme si to pěkně postavili, přátelé. No a proč taky měnit sebe, když můžu změnit svět? Ještě cítím, že si mám flingu míchat a jenom to doťuknem, jo. A vychází nám tady, Bastian. Proč taky měnit sebe, když můžu změnit svět? No, vzpomeňte si, když Atrej stál ve filmu naproti tomu zrcadlu, tak koho viděl? Bastiana, toho ustrašeného kluka, který procházel s tím těma útrapama, tím jeho příběhem a nakonec, co práce mu dalo, se zvednout spod té deky a jít zakřičet to jméno dětské císařovny.
Jo? Až na konci musel jakoby se zvednout, ale to už teda musela i ta dětská císařovna prolít spoustu slz. Jo, aby to udělalo. Tak nečekejte, až za vás někdo bude prolívat slzy, abyste něco udělali, běžte a udělejte to. Tak jo, no já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.